máte slovo, paní docentka. Takže můj příspěvek navazuje na předcházející příspěvek, protože se zabývá také nerovnostmi ve společnosti, nicméně nikoli mzdovými, ale příjmovými. A cílem tohoto příspěvku je zveřejnit vlastně závěry, ke kterým jsme došli v rámci našeho grantového projektu, který se zabývá příjmovými nerovnostmi a chudobou v české společnosti. Myslím si, že svůj referát zkrátím, tak jako některý z mých předřečníků dopoledne řekl, že celý referát je možno nalézt ve sborníku, tak by se zaměřila na to podstatné, a sice na to, jak ekonomicky interpretovat výsledky monitoringu na chudoby a příjmové nerovnosti v české společnosti, kde je dlouhodobě zaznamenána velmi nízká příjmová nerovnost a vlastně nejnižší chudoba ze všech evropských zemí. A ráda bych tedy vnesla otázky, které faktory ovlivňují nízkou příjmovou nerovnost, nízkou chudobu v české společnosti. Takže abych mohla se zaměřit na to, jak ekonomicky interpretovat nízkou chudobu, tak je potřeba říct, že chudoba a příjmová nerovnost je ve všech evropských zemích sledována podle jednotných metodických pokynů Eurostatu. Na základě těchto jednotných metodických pokynů je prováděn harmonizovaný sběr dat a jsou také vypočteny ukazatele, které jsou platné, nebo které jsou povinné, bych měla říct, pro všechny evropské země, nikoliv jenom pro členské země Evropské unie, ale i pro další země, Island, Švýcarsko, Turecko dokonce a co tam ještě patří, Norsko. Takže ve všech těchto zemích je monitorována příjmová nerovnost, chudoba podle stejných metodických pokynů. Nejedná se jenom o monitorování chudoby, ale také o monitorování sociálního vyloučení prostřednictvím dvou ukazatelů, a to je ukazatel materiální deprivace a ukazatel pracovní intenzity. Tyto dva ukazatele jsou podrobně popsány, výsledky jsou podrobně popsány v tom mém referátu. Já se budu zabývat jenom tím ukazatelem, na základě kterého je monitorována příjmová nerovnost, tedy mzdová, příjmová nerovnost a chudoba. Jedná se o ukazatel, který se nazývá, nebo který obecně se uvádí jako chudoba, ale ve skutečnosti je to ukazatel, jehož název je míra nízkých příjmů, a tento ukazatel je odvozen z konceptu relativní chudoby, z konceptu měření relativní chudoby, čili neměříme, jaký je obsah příjmů, s kterými disponují chudé domácnosti k tomu, aby si zajistili své životní potřeby, ale sledujeme, které domácnosti jsou v relaci k domácnostem, které mají průměrné nebo mediánové příjmy, kolik těchto domácností je chudých, přičemž samozřejmě si musíme stanovit hranici chudoby podle metodických pokynů Eurostatu. Hranicí chudoby je 60% mediánu národního ekvivalizovaného disponibilního příjmu, je to poměrně složitý název. Jenom výklad tohoto ukazatele tím bych naplnila svých 10 minut, čili berte to tak, že je to příjem, který je srovnatelný v rámci dané společnosti, čili v rámci české společnosti nebo v rámci slovenské společnosti, německé a podobně. Čili při monitorování chudoby se vychází z příjmové nerovnosti dané země a sledujeme-li tedy, nebo tak, jak je sledována oficiálně v České republice, stejně tak jako ve Slovenské republice, chudoba poté, co jsme vstoupili do Evropské unie, nebo kdy jsme tady byli přijati do Evropské unie, tak od té doby je česká společnost tou společností, kde je chudoba nejnižší. Takže co to znamená, jak interpretovat tuto informaci, jak dovedete si představit, jak asi naše babičky, dědečkové, co asi si myslí, když naše veřejnoprávní televize zveřejní
naše redaktoři chodí, nesmí sedět ve studiu, ale chodí po tom studiu a říkají, že Česká republika opět dosáhla těch nejlepších výsledků, co se týká chudoby. A jsme společností s nejmenší mírou chudoby. Takže ti domácnosti důchodců, kteří disponují těmi nízkými příjmy, co se tak asi o tom mohou myslet. Takže co to znamená? Znamená to, že měříme, tedy vycházíme z příjmové nerovnosti. V naší společnosti znamená to jenom to, že je to odraz naší příjmové nerovnosti, znamená to v podstatě jenom to, že naše příjmová nerovnost je velmi nízká a tudíž to příjmové rozložení je příliš sevřené a tudíž pod tou hranicí příjmové hranicí chudoby se nachází pouze 9%, kolem 9% domácností, pokud se týká Slovenska, tak se také Slovensko nachází pod průměrem Evropské unie a ten ukazatel míra nízkých příjmů dosahuje hodnotu kolem 12%. Ale je potřeba se zamyslet nad tím, jaká je ta absolutní výše té hranice chudoby, protože tady máme před sebou ještě hodnotu absolutní hranice chudoby. A dovedete si představit, že absolutní hranice chudoby v Německu nebo ve Velké Británii, v Norsku je samozřejmě mnohem vyšší, takže naše domácnosti, které hospodaří, které jsou nad hranicí chudoby, hospodaří v podstatě s nižšími příjmy, než hospodaří norské domácnosti, které jsou pod hranicí příjmu. Takže to je potřeba mít na paměti. Ještě bych ale ve svém 10minutovém prostoru ráda uvedla to, že důležité je uvědomit si, že tato nízká příjmová nerovnost má svoje souvislosti, které jsou historické, které jsou i z hlediska toho vlastního monitorování nebo toho vlastního sběru dat podstatné, ale také je důležité si uvědomit, že tu nízkou příjmovou nerovnost vlastně můžeme hodnotit i v souvislosti s tím, že jsme v podstatě zastaralá společnost, která ještě neopustila průmyslovou éru, na rozdíl od těch společností, které průmyslovou éru už opustily, kde v plném rozsahu, plnou silou udeřila už tedy ta postindustriální společnost, která samozřejmě směřuje k tomu, že příjmové nerovnosti jsou vyšší a my zřejmě nebo s největší pravděpodobností musíme i očekávat to, že i naše společnost se promění, tak jako se kdysi proměnila agrární společnost ve feudální společnost, tak se určitě ve feudální společnost, průmyslovou společnost, tak se průmyslová společnost promění v jakousi jinou společnost, jejíž jméno prozatím ještě neznáme a kterou prozatím nazýváme postindustriální nebo sociálové postmoderní společnosti. Takže zpátky k tomu, co se vlastně děje, co lze očekávat. Pokud se týká toho statistického problému, tak bych měla dodat, že toto všechno jsou výsledky, o kterých statistikové tvrdí, že jsou to přesná data vypočtená že jsou to přesné výsledky vypočtená z dat, která jsou pouze odhady, protože statistické šetření se podle metodických pokynů Eurostatu provádí pouze ve náhodně vybraných bytech, a to jenom ve 2 až 3% bytů z celkového počtu bytů. Přičemž 15% domácností odmítne odpovídat, čili máme jenom 85% respondentů, kteří odpoví. A kromě toho ještě se do toho šetření nezahrnují ubytovny, což je v České republice velký problém, kde bydlí ti nejchudší. Takže nevíme, nevíme přesně, jaká je skutečná příjmová nerovnost. Čili to je statistický problém. Potom tady máme tedy ten problém, že se naše společnost proměňuje, ještě jsem měla na mysli jeden, který si teda teď nemůžu vzpomenout. Takže pokud se týká té proměny společnosti, tak tam, kde průmyslová revoluce začala, to je na té lince Liverpool, Birmingham, London, takže tam také skončila dnes už. Tam, kde průmysl nabyl svého rozkvětu
polovině minulého století, tak z těch oblastí dnes už jsou jenom muzea. Black Country Museum u Birminghamu už jenom dokládá to, jak se kdysi opracovával materiál, který v Británii už neopracovávají, protože ustoupili od té společnosti, která opracovává materiál ke společnosti, kde produkt je vytvářen tím, že se opracovávají myšlenky, nové objevy, nebo toho hrubý domácí produkt je tvořen novými myšlenkami, novými objemy. Algoritmy se vlastně podílí na tvorbě HDP, zatímco v 70. letech pracovně úsporné technologie vytlačily dělnictvo z národního hospodářství a služby absorbovaly tu přebytečnou pracovní sílu v průmyslu, tak v současné době jsou i ze služeb jsou vytlačeni pracovníci. A to dokonce i inteligence, protože je známo, že 50% obchodovatelných transakcí na burzách dnes už vyřizují algoritmy, čili ani inteligence už neustojí svoje místo na trhu, nemusí ustát svoje místo na trhu práce. Čili co se děje v té společnosti? Děje se to, že ekonomický růst se zcela odtrhl od objemu a kvality pracovní síly. Ekonomický růst je možno dosávat, aniž se vytváří nová pracovní místa a tudíž začíná se uvažovat o tom, že na trhu práce se ověří Paretův axiom, že totiž veškeré zdroje jsou vždycky rozdělovány, takže berou jenom 20% těch nejzdatnějších, 80% zůstává stranou. Takže asi 20%, zase těch 20% těch nejzdatnějších. Takže lze očekávat to, že pracovní místa, pracovní tvorba bude taková, že na trhu práce skutečně ten primární trh práce, o kterém se stále hovoří, tak na tom primárním trhu práce budou vznikat kvalitní pracovní místa pro tu žádanou pracovní sílu, ale sekundární trh práce se z největší pravděpodobností bude neustále rozšiřovat, přičemž ta přirozená míra nezaměstnanosti, o čem se tady také mluvilo, se bude neustále asi zvyšovat, což také lze sledovat od 70. let, že míra nezaměstnanosti ve vyspělých zemích neustále zvyšuje. Jestliže se snížila v době ekonomické konjunktury před rokem 2009, tak poté se zcela logicky vrátila tam, kde byla předtím. Zrovna to můžete vidět na tomto grafu. Chudoba klesala v době ekonomické konjunktury, to je do roku 2009 a potom udeřilo rok 2009 a míra chudoby se zase vrátila na tu úroveň, kde byla před ekonomickou konjunkturou. Takže čím skončit svůj referát, abych nepřesáhla 10 minut. Možná takovou otázkou, a sice několika otázkami. Otázky zní, jak bude dál postupovat příjmová nerovnost naší společnosti, české společnosti, určitě budeme muset opustit. Pokud se budeme chtít, tady bylo dopoledne řečeno, že nám bude trvat 23 let, než než dosáhneme ekonomickou úroveň vyspělých zemí. Ekonomickou úroveň vyspělých zemí nemůžeme dosáhnout bez toho, aniž bychom změnili strukturu produkce. To prostě nelze. První, co je nezbytně nutné, je změnit strukturu produkce. Strukturu produkce přejít od průmyslově od toho, aby nejvyšší podíl zaměstnaných byl v průmyslu, což je 40%, v Anglii 10%, v Německu 15%. Takže to je první taková důležitá věc. Nedělat to, co dělá náš prezident Zeman, že objíždí země a schání investory a dává investiční, nebo tedy je otcem těchto myšlenek, dává podněty pro to, aby investoři měli veškeré pobídky, nevytvářet pracovní místa v průmyslu, protože to je jenom vlastně
udržování toho současného stavu, pokud bychom se měli pohnout dopředu, tak bychom museli změnit strukturu produkce, charakter práce a bohužel tedy z toho také vyplývají ty disparity. V souvislosti s disparitami potom ale nastává jiná filozofická otázka, a sice jak udržet ve společnosti sociální smír, jak udržet sociální klid, nedopustit sociální neklid a otázka přerozdělování, což je ta nejzávažnější otázka vždycky ve všech společnostech, protože bohatí se neradi dělí, ale zase na druhé straně sociální politika je tím tou nejlepší ochranou majetku bohatých. Takže děkuji za pozornost.